Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, milí studenti, jsem moc rád, že tady je docela dost mladých lidí. Připomínka 70 let od úmrtí Jana Masaryka má mezi letošními kulatými výročími svoje zvláštní místo, řekl bych. Před dvěma týdny jsme si totiž připomínali den, kdy v naší zemi byla nastolena vláda jedné strany. Událost, kterou si připomínáme dnes, byla jeho přímým intimnějším odrazem. Dosud plně nevyjasněná tragédie měla symbolický a všem srozumitelný význam. Násilný odchod Jana Masaryka dal konkrétní obsah sílícím výhrůžkám, které již několik měsíců plnily vrcholnou československou politiku. Zároveň se stal předobrazem příštího bezpráví, které mělo postihnout tisíce lidí. Jan Masaryk byl po konci války jedním z nejvýraznějších protagonistů zápasu o tvář osvobozeného Československa. Jeho smrt přišla jako konečné potvrzení, že země vstoupila do nové temné éry. Masaryk se pokoušel v nových evropských poměrech uhájit místo pro svébytnou československou cestu. Dobře pochopil, že ideálům, k nímž se hlásila jeho generace, poválečná doba nepřeje. V červenci roku 1944 prohlásil v rozhlasovém projevu: máme-li vybudovat demokratickou, sociálně spravedlivou a prosperující Československou republiku, musíme to udělat s Orientem i Occidentem. O tom nemůže být mezi rozumnými Čechoslováky sporu. Šlo o to zachránit z demokratické orientace republiky, co bylo možné, a smířit ji s vzestupem nové mocnosti na východě. Věděl přitom, že jde o úkol, jehož naplnění nemá Československo ve svých rukou. Málo které téma zajímalo Masaryka v období londýnského exilu a prvních poválečných let více, než poměr mezi malými státy a velmocemi. Jde o sérii úvah, které bychom dnes měli číst nejpozorněji. Masaryk osudově vnímal polohu naší země. Jak říkal svým charakteristickým jazykem, cituji: praotec Čech, dej mu pán Bůh věčnou slávu, byl vůl. Tolik pěkných míst na světě. A on pak se musel zastavit zrovna tam, kde se zastavil, a posadil nás mezi Němce a Rusy. Malá země, uvažoval v roce 1943. Malé země byly tahány sem a tam jako koťata, protichůdné zájmy velkých mocností je přetahovaly z místa na místo. Traumatizující zkušenost s velmocenskou, v prvé řadě nacistickou politikou, se promítla do snahy najít v poměru k velmocím rovnováhu. Cituji: pán Bůh pomoct tomu, kdo by chtěl jít jenom s jedním velkým, říkával a vnášel tak světlo do svého přístupu k sovětskému Rusku. Nadcházející roky pak prokázaly, že záměr pěstovat se Sovětským svazem partnerský vztah byl utopií. Hlavním apelem, který zaznívá například v proslulých hovorech s Viktorem Fischlem, byla výzva malým národům, aby zapudili iluze o soběstačnosti a navázali účinnou spolupráci. Záštitu práv malých hledal Masaryk z části v nově utvořené Organizaci spojených národů. Především pak věřil v těsnou spolupráci evropských zemí na federativním základě. Masaryk vkládal svou naději v demokratický mír, v pevnost řetězu demokratických zemí, který obepne svět a bude držet zeměkouli pohromadě. To jste jistě poznali, že byl také citát. Co víc, ve slabosti malých viděl pro nový mezinárodní pořádek širší riziko. Věřil, že nebude-li zajištěna bezpečnost malých, leč velmi důležitých členů evropské rodiny, nebude trvalé bezpečnosti pro mocnosti velké. Jak známo, ve světě již začaly vládnout jiné poměry.
V nově zřízené OSN nedostali malé země z východu Evropy možnost mluvit samostatným hlasem. Železná opona kontinent rozdělila dříve, než mohlo Československo získat podíl na celoevropské spolupráci. Naplnilo se tak jeho vlastní temné proroctví. Člověk může věřit buď na násilí, nebo na ideu. Když má rozhodovat násilí, tak můžou všechny malé národy se spakovat a zavřít krám. Opět citát. V rozpětí pouhého desetiletí prožil Jan Masaryk sled zlomových okamžiků, kdy mnohé záviselo na jeho úsudku a přesvědčivosti. Obraz Jana Masaryka přitom utváří nejen tragický závěr jeho života, ale i povzbudivější vzpomínky. Ty se váží především na jeho roli v období mnichovské krize a v londýnském exilu. Tehdy našel způsob, jak nejlépe převzít závazek, který s sebou neslo slavné příjmení. Jan Masaryk pochopil, že republika nedostane 50 let klidu a míru ke svému zrání, jak si kdysi přál jeho otec. Jeho zkušenost utvářelo vědomí, že vítězství demokracie nad teokracií a autoritářstvím, jak chápal předešlý světový střed TGM, nemusí být posledním slovem dějin. S melancholickým optimismem připomínal, že pravda sice zvítězí, ale dá to fušku. Jan Masaryk tuto fušku obětavě podstupoval. S plným nasazením se partnery v Londýně, ale i v Paříži snažil přesvědčit o hrozbě, kterou pro evropský mír představuje hitlerovské Německo. A jeho úsilí bylo znát. V mnichovských dnech se uznání dočkal dokonce i od pyšného protivníka. Jan Masaryk dokázal republice nabídnout vlohy, kterými nade všechny vynikal. Byl charismatickým člověkem, který uměl přesvědčovat, jednat a vytvářet ten nejcennější politický kapitál, a to důvěru. Jeho schopnost vystihnout problém, nejraději v podobě trefné glosy, v sobě pojila to nejlepší z anglických vlivů s hlubokým porozuměním pro českou situaci. Po mnichovské katastrofě a následném obsazení Čech a Moravy dokázal vyložit československé téma v globální souvislosti, čímž zejména za oceánem získal pro spojeneckou věc vlivné zastánce. Netřeba pak příliš připomínat, jakou popularitu si za války ve vlasti vydobil proslulými rozhlasovými promluvami z Londýna. Svým nenuceným projevem, který ovšem nepostrádal vážnost a přesnost, dokázal zkoušenému národu dodat tolik potřebné povzbuzení a naději. Násilná smrt Jana Masaryka nabízí obecnější poselství. Bezprostředně ukazuje, že existují okamžiky, kdy si služba zemi může vyžádat i tu nejvyšší oběť. Zároveň nám připomíná, jak rizikovou je pro zem naší velikosti situace, kdy se o nás rozhoduje velmocensky na základě rozdělení sfér vlivu. Odkaz Jana Masaryka je pro nás závazkem, abychom kultivovali pevné evropské spojenectví malých a velkých a nedopustili, aby se z naší země opět stal pouhý objekt vnějších her. Děkuji za vaši pozornost.